Smyčky už odstartovali svoji druhou sérii rozjížděk. Nová Kovářová, Kunčar, Nečes, Pavel Jindřich a Johana Sajdlová. To je tahle ta první parta, která se prodává ke své druhé jízdě. První zatáčka, kdo zní nejlíp. Je to sedmička, Lukáš Kunčar je z Necoka týmu, ale Pavel Jindřich je těsně za ním. Na trojce ho potom kontroluje Patrik Novák. A za ním jeho týmový kolega z Tufíru, Adam Nečas. Luky Kunčar stále v čele, Patrik Novák pořád druhé, ale o třetí místo, velký boj. Adam Nečas má vnitřní stopu, ale nevyužili, protože na třetí pozici se dostal Pavel Jindřich. Adam Nečas tím pádem až na čtverce a na pátém místě s 20 Klára Kovářová.